strana O, plný čtverec, cvičení 3. Přečteme si zadání, spočítej a napiš plus, minus. Ale pokud to někdo přečte, spočítej a napiš A, bez, tak to také nevadí. Ono je to pro nás zatím trošku pochopitelnější. Tak jdeme počítat. Aha, já tady mám dvě čísla, ale chybí mě to znaménko, takže já mám tři a mám jedničku nebo jedno kolečko přidat nebo ubrat, abych dostal čtyři. No, kdybych ubral, tak mi zůstanou dvě, tak já přidám a je to tak. Tři a jedna rovná se čtyři. Dopíši to plus. Jdu na další příklad. Mám pět a tři mám přidat nebo ubrat. No, kdybych přidal, tak to je ještě víc, než jsem se zatím učil počítat. Když uberu, ano. Tak mi tady zůstávají dvě neškrtná nutá kolečka a rovná se dvě odpovídá. Pět bez 3 rovná se dvě. Ještě jeden příklad. Mám jednu. Mám ji přidat, abych dostal dvě nebo ubrat. No když ji uberu, tak nebudu mít nic. Žádný dvě. Já musím přidat. A nyní už mám dvě. Takže jedna a jedna rovná se dvě. Je to něco nového, ale vy to určitě zvládnete.